Čus. Je sobota 27. února 2026, někde kolem 8 hodiny raní. Teplota 2 až 3 stupně. Sluníčko to pomalu rozpaluje. A já jsem na trase pochodu, který se jmenuje Šumperská zimní 50. Je to pochod, který už má 37. ročník, pořádaný klubem českých turistů v Šumperku. No a já jsem na trase 35 km, která vede ze Šumperka a Temenici, která už je za námi. A dál přes kopec Slovák, který bude mít zhruba za 1 kilometr dolů do Bohdíkova. A potom takzvanou moravskou stezkou přes Alojzov Hrudu nad Moravou do Bohutína, přes kopec do Bludova a z Bludova potom pod obchvatem Bludova do Sutkova, Dolních Studenek a zpátky do Šumperka. Jak jsem říkal, tahle trasa má zhruba 35 km, já jsem teď asi na 6. Vycházel jsem v 7 hodin ráno, mým cílem je dostat se do Šumperka asi do 4 hodin, i s nějakou přestávkou na svačinu a podobně. Já vám během cesty chci ukázat pár krásných míst, co tady v okolí máme. Je takové předjaří, spíš konec zimy. Dneska má být moc pěkný počasí, tak vám něco natočím a snad si to užijete a poznáte, že i u nás v okolí Šumperka je to moc krásný. Podhůří Jeseníků, krásná krajina. Tak vám přeju, abyste si to užili a já jdu dál. Takže my se právě nacházíme pod vrcholem kopce Lovák, který má 607 metrů. Jsme na loukách na jeho úpatí a je to nejvyšší teda místo naší dnešní trasy. Zapomněl jsem říct, že celá trasa vede po silnicích 2. a 3. třídy. Je to z toho důvodu, že je konec února. Bylo mi řečeno, že se to tak dělá naschvál, protože v těchto zimních měsících ještě není jisté, jestli bude nebo nebude sníh a přece jenom chodit tady po těchto cestách, která je tady za mnou, by ve sněhu, případně v nějakým velkým blátě nebylo úplně pohodlný. Máme nějakých, jestli dobře vidím, necelých 9 km, takže jdeme dál. Takže právě scházíme na Bohdíkovské louky, které jsou tady pod námi a podle stavu vozovky jde vidět, že zima ještě stále panuje, obzvlášť tady v těchto lesních úsecích, kde je stín, je ještě pořádná zima a já už těším dolů. Tak a tady v těch místech si dovolím vzdát shoutout všem motorkářům, co už vyjeli, co jim to nedalo, vytáhli své stroje. Já teda s klidným srdcem můžu říct, že to ještě vydržím, počkám a myslím si, že odpověď na to, proč to říkám, vidíte tady kolem mě, kdy jde vidět, že je ještě docela pekelná zima. Silnice jsou studené, jsou plné štěrku a pocitová teplota opravdu blížící se nule. To není nic pro mě. Speciální pozdravení je pro kluky Michala a Petra, speciálně teda pro Petra z Krušných hor, který už včera taky vyjel na prvních nějakých 100 km. Nazdar kámo, doufám, že jsi to užil a že se letos na nějaké výšce potkáme. Tak a já pokračuju dál. Další ukázka již zmíněného, hoši. Tohle je ještě fakt zima, jako. Mě to tady klouže a to jdu normálně pěšky. Jako to nechceš potkat. Jednoduše řečeno, tady ještě na motorku ne. Nemůžu si na tomhle místě odpustit jednu poznámku. Prosím, budujte všude osvětu, ať lidi nejsou jak prasata a nevyhazují kolem cest ten bordel. To, co jsem všechno potkal po cestě, to je neskutečný. Hnus. Takže most v Bohdíkově přes řeku Moravu a se starou vlečkou, která sloužila k převozu dřeva. Nedemontovala se, zůstala tady po celou dobu. A řeka Morava. Nacházíme se v Alojzově a prostě jsme takový složitější úsek
hlavní cestě spojující vlastně Rudu nad Moravou a Hanušovice. Jsme před papírnou v Alojzově, která kdysi patřila mezi velice slavné papírny v Olšanech, Alojzově a potom v Jindřichově. Tady krásná, nově vybudovaná cyklostezka s novým povrchem podél kolejí, které vedou dál buď na jednu stranu na Bludov, na druhou stranu na Hanušovice. Tak, přišli jsme až do Rudy nad Moravou k místnímu zámku, který je podle mě v soukromém vlastnictví a vlastník se je snaží zrekonstruovat. Nacházíme se na druhé straně za zámkem v Rudě nad Moravou. A tady se rekonstruuje krásně přilehlý park. Ještě donedávna tady byla zeď, myslím si, že velice prospělo, že ta zeď zmizela, bude tady takový živý plot. A park vypadá velice pěkně, musím uznat, že to jde správným směrem. Moc pěkný. Že právě jdeme Moravskou stezkou, což je cyklostezka spojující vlastně obec Bohutín a Rudu nad Moravou. Před námi jsou Olšany a ten kouř, co je v pozadí, je z olšanské papírny, o které jsem mluvil předtím. Tak jsme u železničního přechodu z Bohutína směrem do olšanských papíren a právě vidíte vlak, který projíždí. Dieselové soupravy, ale je to celkem pěkný, bych řekl. Právě přicházíme do areálu, který se jmenuje Pod Zbovou, je to v obci Bohutín a tady v tomto amfiteátru a tady na těch lavičkách se odehrává řada kulturních akcí, koncerty, zábavy, ale i akce pro děti. Jsme téměř na vrcholu mezi obcí Bohutín a Bludov a za mnou jde vidět kopec Zbová, kde je bývalý kamenolom, těžil se tam kámen, byly tam vidět zbytky skály. No a my už jsme rozhodně za půlkou naší cesty a takhle se tady máme. Není to tu pěkný? Já myslím, že jo. Jsme v obci Bludov a nacházíme se u zámku, který je dominantou této obce. Tento zámek mají teď v osobním vlastnictví potomci slavného rodu Žerotínu a myslím, že tu ta rodina i bydlí. Takže jednoduchý, ale hezký zámek, který občas je otevřený i pro veřejnost. Dějí se tam nějaké akce, vánoční, velikonoční a podobně. V dálce jde krásně vidět pohoří Jeseníků. Kdyby to ta kamera dovedla líp zabrat, je tam vidět i praděd, ale to asi nám nezabere. My jdeme tady tím průchodem směrem k Sudkovu. Sudkov, poledne, 27 km. Za chvilku budeme v mém milovaných Dolních Studýnkách. Tak jsme v Dolních Studenkách. Směrem nahoru za hřbitov je chatová osada, kde mám svoji chatu. Cesta se nám za Dolními Studýnkami stáčí na polní cestu, kde míříme k Třemežským rybníkům. Tam vpravo ta žlutá budova, jde vidět Třemežský zámek a za ní jde vidět ten komín bývalého třemežského pivovaru. My už jsme skoro v cíli, Šumperk je asi 3 km, takže dá se říct, že už celou cestu máme za sebou. Je 3/4 a myslím, že jsem tady asi o hodinu nebo možná 2 hodiny rychleji, než jsem původně předpokládal. Takže za mě dobrý.
Jsme zpátky v Šumperku, konkrétně na Benátkách šumperských, nebo taky jiný název na Šenkesu, kde se v zimě dá bez problémů bruslit, pokud teda je zima stejná jako byla letos. V létě to byla ještě za první republiky městská plavárna, kde vzadu jde vidět vlastně restaurace, která je nyní obnovená, a za tou restaurací je vidět městský bazén. Já jsem v Šumperku u Vily Doris, což bylo startovní a taky je to cílové místo mého dnešního pochodu. Já bych vám chtěl, kdo to dokoukal tohle video až do konce, poděkovat za shlédnutí. Nejde mi o nějaký lajky nebo něco podobného, ale spíš jde o to, abyste mi dali nějakou zpětnou vazbu o tom, jak se vám video líbilo, co je potřeba zlepšit, co je potřeba dělat jinak. No a doufám, že jsem vám přinesl aspoň pár informací a pár hezkých míst tady od nás z okolí Šumperka. Takže díky a já se s vámi budu těšit zase příště na nějakým dalším jiným videu.